girl. You were my dream, my world, but I was blind. You cheated on me from behind, so on my own I feel so all alone, though I know it's true. Holky, dělejte. Holky, dělejte. Je tady celý čokl. Já nejsem čokl. Je, ahoj. Tak. To je hezká. Nechotní. Jdeme, holky. Škola je na druhou stranu. Mami, tudy. S tím jsme neskončili. Hloupá kočka. Doupá, máma. Jsi vtipná. Tak já už musím boželit. Jo, čau. Uvidíme se možná ve škole. Jo, čau, čau. Pojď. Holky! Šli na druhou stranu. Tam na druhou stranu. Kam? No tam. No počkej, tam ne, tam. Tam. Já musím počkat. Thank you. Vy nás to ví to. Dělejte vy, lenoši. No, dělej, padej. Šup. Srdíčko. Onem. No ty taky tlapy. Srdíčko. Fifi. Dělejte něco. Fifi, jdi. Šolem. Srdíčka. No jo, už letím. Já tady musím popohánět tady toho prostěcha. Stávej. Počkat, a kde je tramp? Kde je tramp? Hele, ty. Jdi. Kde je tramp? Já nevím. Fifi, Vstávej. Au. Čapička, ty taky stávej. Tapičko. No. Já nechci, to je nová hrozná škola, já nechci! Bahem. No tak to teda ne. Vrať. Ne, já nechci! Asi Moje ji tam smůla. nedostaneme. No, už se stalo. Tak, já je tam jdu radši podtrkat. Tak jo. Srdíčko? Kde je tramp? A jo. Hele, ale to je tlapiččina věc, že s ní nešel. Zůstaneš chvilku tady? Jo. Trampe, okamžitě sem pojď! Blbka. Co je? Co je? Tak. Trampe, čeká na tebe tlapička, laskavěko. A. Tapička, někoho tady ti vedu. Ahoj. Ty jsi mě nechal čekat. Baď. Hele, krása se nedá uspěchat. A ty to moc dobře víš, protože ty jsi krásná jak levandule. Tak pojď. Už jdu. Hele, jdeme, šup, padej. Jdeme. Brácha, dělej, já už se hrozně těším. Já ne, budou tam kočky a psy a ty nás akorát sežerou. Ale proč? Vždyť umíme lítat. Jej! No, a kočky uměš pát po stropě. Cože? Po stromě snad, ne? Ne, po stropě. Jdeme. Dobře. Hej, počkejte na mě. Mami, tati, dělejte. No jo, už jdem, srdíčko, jenom tatínek z toho není moc rád. Srdíčko, dělej. Já čekám na tátu. Ale tvoje kamarádka už tam na mě taky čeká. Vážně? Jdi, padej starochu. Prosím tě, poslouchej svoji maminku, jasně? Jdeme, mami. Jasně, zlato. To je Magor. Ona nepozná ani vlastní. Jej! Ona nepozná ani vlastní matku. Děti, tak dělejte už. Já vás musím předat. Tak já už jdu. Kate? Já jsem tady. Tak jo, holky. Přijdu si tedy pro vás po vyučování. Tak zatím ahoj. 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 Hlavně mě tady nestrapní. Aby to nebyla žádná fraška, ano? Ty mluv za sebe.
Rodinko, dělejte. Tlapičko, Oj, já jsem tu třetí, no to je super. dělej. Tak, dobrý. Tlapičko. Já jsem ťapička. Tlapičko, tak ní sebou. Takže jo, takže srdíčko, kam půjdeme? Půjdeš někam? No, naše třída je hned za rohem, tak jako já bych zatím ještě šla se porozhlídnout tady po okolí, aby jsme zjistili, kde máme kde skřínky. To už vím. Vážně? Tady. Ne tady. Vidíš? Tady, takhle A ty, jo. já tady. No, hned vedle tebe. Jo, jasně. tlapič. Srdíčka, No. nechtěla ses podívat na nějaký kroužky náhodou? Jo, chtěla. Jdeš se mnou? Jo, půjdu. Tak jdem. Jubi! Jde ještě někdo? Já ne. No, tak jdeme. Tlapička, Ano, segra. ty jsi chtěla přece na nějaký kroužek, ne? Ne, už ne. Dobře, tak dobře, jdi si najít nějaký kamarády svého věku. Ale tady nikdo mýho věku není, proto sem nechci. No, tak to máš smůlu. Já se o to starat fakt nebudu. No, snad si někoho najdu. Zlato, počkej na mě. No jo, furt tak dělej. Dělej, honem, už se nemůžu dočkat. Ježiš, nějaký ptáci. Prácho, dělej. Promiň, ztratil jsem se. Tudy, za mým hlasem. Jsem tu. Hurá. Hele, ty máš zelený Kočka. ocas? Ty jsi nechala nabarvit ocas? Víš, co ti o tom táta říkal? Jo. Takže jestli mě pořád budeš popohaní, tak já to tomu táto řeknu. Ale fakt, blbý ptáci normálně. Co? Tak to nebyla moc příjemná. Nebyla a proto radši se s nikým nebudem bavit. Hele. To si zelený ocas, no to je teda ubožácký. To není pravda. Já ti zavolám na tebe bráchu a ten tě sežeře, ty pse. Už se bojím. Co ti ten brácha nakecal? Ach jo. Tak to teda ne. Hele, tady jsou ty kroužky. Ježiš, to si všimla pozdě. Počkej za to. Jo, počkej. Takže na co chceš jít? Já bych šla na to umělecké výtvarné tento noc. Ježiš, tady jsou nějaký psicka. Tak tady radši ne. Na co chceš jít ty? Já ani nevím. Já bych šla asi Tak na zkus nějaký... tu gymnastiku. Já asi jo. Tak se zapíšu. Já bych se taky mohla zapsat. Tak jdeme na to. Takže, Já to mám se... pondělí a úterý a ty to máš ve středu. Já bych mohla jít ještě na něco třeba. Hele, počkej, já vím co. Ještě to ale všechno není hotový. Musíš zajít za tím učitelem, co to dělá, víš? Aby No já jako vím, mohl. já se možná ještě přihlásím na dramaťák. Já bych se přihlásila ještě, když už je to ta gymnastika, tak bych se mohla přihlásit ještě na aerobik, abych byla taková pružnější. Jo, to by byla super. Au. No. Hele, ale mě ty kočky nepřijdou jako nějak divný. Mně taky ne, proč s nimi vlastně nekámošíme? Já nevím. No to je jedno. Hodina!